Včera jsem celý den důmal, koho mi připomíná jeho styl a dneska mi to došlo, a to Tomáš Top. Ano, přesně ono. Takový ten mix mezi Vatánenem a prostě a tou motorkou, která je v podstatě skoro stejná, akorát, že on je na cedru a on... Tak, akorát, ale Tomáš tam nemá jedno světlo, myslím, že? No, je to úplně jiná motorka, ale prostě mi do toho nebylo, myslím si, že to úplně postavit. Bude to rychlé, budou tam hodně pěkné předky. Ano. Tady vždycky jeden kolem audio, že jo? Ale máme i technické triky a to je dobře, protože se hodnotí komplexnost. Nemůžeš tam prostě jenom lítat zleva doprava, ale musíš do toho přidat i techniku. No, ale tohle je tam velká hromada bodů. Tyhle ty přechody, jednou triku do druhého, menší chybka. Už to klouže, už to prostě funguje jinak. Ale k tomu se dá přizpůsobit, prostě nedokáš některé triky, které víš, že prostě na tom ruském povrchu nejdou. A musíš znát takový plán B. Jasně, dívej se, krásně to podržel, krásně vyšel tenhle trik. Otočky popadají perfektně do rovnováhy, takže nemá problém potom hned tam dostat něco dalšího. Nemusím řešit, jestli mu to padá vlevo nebo vpravo. A? Body za akrobaci. To je asi jeden z mála triků, co je ve cviči lepší než normálně. Když děláš stojku jako šalem vesmírující. To tady jezdí sporták, ale úplně jako level psycho. Takhle podmínka je neskutečná. Strašně zajímavou zadní kytku. To je něco nasmažováno, že jo? No, asi 4 traverzy to vypadá, to. Pět vteřin ještě, chronobrésce, který nám završí semifinálovou druhou skupinu a ty právě uplynuli. Velký potlesk, Jose Angel. Tak jdeme, bonustrik. A jdeme na bonus trik. Předek, mrtvo. Ještě jednou, máme čas. One more time. A já myslím, že na to se jdeme. Ale já myslím, že to dost stačilo. Jose, díky moc! Nádherná jízda za tohohle hnusného počasí. Krása, nádhera. Klobouček pro tohohle pána. No a to znamená, že druhá je u konce. Tenhle řízek nám ji ukončil. A to znamená, že máme chvíli.